Ve Vyškově pokračuje kemp hokejové osmnáctky před světovým šampionátem. Po přípravných duelech se Slováky čekají teď český výběr 3 zápasy proti starším kolegům z dvacítky. Nacházíme se někde uprostřed toho přípravního období, který jsme měli rozdělený do určitých sekcí. Teď by to samozřejmě mělo gradovat. Radim Skuhrovec má v týmu na starosti obránce a do rukou dostává velkou kvalitu. V týmu už jsou účastníci šampionátu dvacítek i seniorského Karjala Cupu a také stabilní členové extraligových celků David Jiříček a Stanislav Svozil. Určitě jsou tam ještě takové lehké niance a nedotahy v celém tom systému a v herním pojetí celé té obrany, ale musím teda říct, že kluci velmi dobře pracují a určitá kvalita v té obraně je. Už po jednotlivých zápasech proti 20 trenéři mohou kádr zužovat. Na šampionát odjede 22 hráčů a 3 brankáři. My po každém utkání samozřejmě ještě s trenéry kolikrát i do nočních pozdních hodin hovoříme, rozebíráme všechny ty situace, varianty, takže my teďka momentálně nejsme schopni říct, jestli to bude po utkání číslo 1, 2 nebo 3. My se rozhodujeme podle momentální formy, protože samozřejmě ta sezóna v podstatě neexistovala, takže jak ty kluci, tak i my to máme těžký v tom rozhodování, protože opravdu bude rozhodování momentální forma. Česká osmnáctka má ve Vyškově k dispozici 4 brankáře, Krále, Šatného, Suchánka a Hamrlu. Zatím jsou všichni na stejné startovní čáře, co se týká odletu na světový šampionát, po případě jmenování brankáře číslo 1. Ty kluci jsou postaveni stejně před tou startovní čáru, všichni. A protože ta sezona vlastně neexistovala, takže nemůžeme brát, že tomu to šlo víc, tomu to šlo mín, ten měl víc zápasů, ten měl výbornou sezonu, ten měl špatnou sezonu. Prostě jsme se tady sešli bodu 0. A vybíráme ty golmany na základě těch krátkodobých výkonů a nic jiného nám nezbývá. Vedeme tady časté diskuze do nočních hodin o tom, koho bychom měli to. A já jsem za každou diskuzi samozřejmě rád a někdy to je i bouřlivá ta diskuze o těch brankářích, ale to se jinak nejde. No. Ty kluci jsou samozřejmě s tím srozumitelný. A oni to ví, vidíme i určitou nervozitu, protože i pro ně to je změna, nová taková škola pro ně, že musí v danou chvíli předvést ten nejlepší výkon a nemůžeme brát dlouhodobou nějakou jejich přípravu a výkonnost za celou sezonu, no, to nejde prostě. Mistrovství světa osmnáctek se bude ve Spojených státech hrát v ještě přísnější bublině, než kterou absolvovala dvacítka na přelomu roku. Na český tým bude tedy po příletu čekat přísná karanténa na hotelu a další bezpečnostní opatření. Na všechno by ale čeští mladíci měli být připraveni. Jsme připraveni úplně na všechno a jak říkám, ještě před tím odletem bychom chtěli spoustu takových věcí simulovat, aby nás to potom nepřekvapilo rovnou na místě.